kouzelníci všech zemí světa se spojili, abyste následující pořad neviděli. Maskovaný kouzelník se vrací, vychází z úkrytu a troufne si odhalit nejpřísněji střežená tajemství světa. Máte šanci zjistit, jak se provádějí fantastická kouzla, smrtelně nebezpečné úniky, nepochopitelné levitace, ohromující zmizení. Kouzelnické triky, kde hbitost prstů předstihne váš postřeh a iluze nemožného. Žádný kouzelník není dost slavný, žádný trik příliš velký. Žádné tajemství příliš nedobytné. Kouzelnické tajnosti odtajníme v druhé řadě cyklu Magie kouzla zbavená. Česká televize uvádí devátou část amerického cyklu Magie kouzla zbavená. Dnes večer kouzelník s maskou poodhrne oponu a odhalí tajemství, jak nechat projít atraktivní dívku z jednoho zapečetěného dřevěného sudu do druhého. Jak jiná elegantní dáma levituje a nakonec zmizí. Jak z ničeho nic vyčarovat přehlídku půvabných žen. A navíc triky, které proslavili pouliční kouzelníky. Jak projde karta pevným sklem. Jak se neutopit a přežít pod vodou před zraky milionů diváků během vražedných 18 minut, kdy kouzelník svede boj se smrtí. A ještě daleko více právě teď v Magii kouzla zbavené. Jako první iluzi nám kouzelník dnes večer předvede jeden z klasických triků magie. Pochází z Houdiniho času, kdy téměř ve všech evropských divadlech předváděli živá vystoupení kouzelníků. Trik se původně jmenoval uchem jehly. Používají se při něm dva pevné dubové sudy na víno, upevněné v pevných stojanech a na kolečkách. K tomu velkému terči se dostaneme za moment. Přicházejí dvě asistentky a nesou ocelové tyče. Kouzelník si jednu bere a ukazuje, že je pevná. Potom ji prostrčí dírami v přední části sudu. Vezme si druhou tyč a udělá to též. Teď ještě další tyč. Jak vidíme, části ocelových tyčí tvoří jakousi mříž v přední části sudu. A teď poslední. Opakují, že vše je pevné a neproniknutelné. Mříž je kompletní. Teď obrátíme pozornost k dalšímu sudu a k další sličné asistentce. Přesune se k zadní části prázdného sudu a vleze dovnitř. Teď vstupuje do hry terč. Dvě asistentky otočí sud a dívku, aby kouzelník mohl umístit pevný terč přes zadní stranu sudu. Pevně zapečetěno. Přichází další asistentka s identickým terčem, opět vyrobeným z kalené oceli. Dívka nám zamává a kouzelník ji zavře a zajistí ocelovou deskou. Nemůže to být pohodlné, ale už byla i v horších pozicích. S
sudy jsou zajištěny předními stranami proti sobě. Dívka je v sudu vlevo, ten vpravo je prázdný a zamřížovaný ocelovými tyčemi. Asistentky sudy otáčejí, abychom viděli ze všech stran, že se neděje nic podezřelého. V otvoru v horní části sudu vlevo se objeví dívčiny prsty. Kouzelník pro ní má dárek, červený hedvábný kapesník. Bere si ho. Za okamžik se objeví v otvoru druhého sudu. To snad ne, ale je tam, včetně jejich prstů. Tohle si žádá další průzkum. Sudy jsou odděleny a za ocelovými tyčemi je artistka, jako mrštná mazaná kočka v kleci. Ale jak tam pronikla? Jak to kouzelník dokázal, že svou asistentku přemístil z jednoho sudu do druhého skrz ocelový plát a pevné ocelové tyče a ještě takovým fofrem, to popírá vše, co je možné. Když iluze začíná, kouzelník předvádí, že ocelová tyč je pevná a není nijak upravená, než ji prostrčí dírami v sudu. Všimněte si, že nám neukázal druhou tyč, to je první tajemství. Tato tyč byla upravena tak, že má péra uprostřed a na dalších dvou místech, takže je ohebná. Když zasunuje tuto tyč, dává si pozor, aby ji držel uprostřed. Rukou tak zakrývá spoj a zabrání tomu, aby se tyč ohnula, když ji zasunuje. Středy obou prostředních tyčí jsou opatřeny pružinou, takže se dají ohnout a dívka má dostatek místa, aby mezi nimi mohla proklouznout. Teď víme, jak se dostane skrz mříž z tyčí, ale co ten terč z pevné oceli, kterým je zapečetěna ve druhém sudu? Chytrá konstrukce tohoto terče skrývá další vychytávku. Jak vidíme, uprostřed plátu je vyříznutý kulatý otvor. Tuto červenou a bílou záklopku terče drží na místě magnety. Jak vidíme tady, poklop prostě zapadne do sudu. Když je pozornost publika rozptýlena asistentkami, tedy artistkami, jak otáčejí sudem, dívka uvnitř odstraní magnetický poklop a protlačí nohy nejdříve mezi trikovými tyčemi s pružinami. K podobným výkonům je nepostradatelná ohebná a ochotná sportovkyně. Tyto tajné úpravy jí umožní cestu z jednoho sudu do druhého. Je to děsně těsné, ale soudě podle kostýmu je na to zvyklá. Když je uvnitř, čeká na červený kapesník, klíčový ke zdůraznění rychlosti iluze. Vzpomínáte si, jak zmizel v jednom otvoru a ve vteřině se objevil ve druhém? Tady vidíte, jak se to odehraje tak rychle. Tady je druhý kapesník. Než trik začal, dívka ho uschovala v přiléhavém kostýmu. Nevšimli jsme si toho, ale měla ho u sebe po celou dobu. Když jí kouzelník podává svůj kapesník otvorem, je připravena se svým propašovaným kapesníkem v takové pozici, že ho může prostrčit otvorem ve druhém sudu. To vytváří přesvědčivou iluzi, že se stejný kapesník přemístil z jednoho sudu do druhého rychlostí blesku. Asistentka okamžitě vrátí na místo pomalovaný poklop a když se kouzelník připravuje oddělit sudy od sebe, rychle prostrčí jeho kapesník otvorem do prvního sudu. Oba sudy jsou od sebe odděleny a zdá se, že dívka se přemístila přes poklop a tyče. Dále se dozvíte tajemství neuvěřitelného triku pouliční magie, který umožní hrací kartě projít pevným sklem. Jak úplně zmizí levitující dáma. Jak stvořit krásku rychlostí blesku. Potom zjistíte, jak kouzelník přežije pod vodou, překoná světový rekord a jak ošálí smrt v přímém přenosu. Tady je trik, který předváděl Houdini. Jeho verze zachytil slavný film vycházející z jeho životního příběhu. Kouzelník ukazuje prázdný stolek a černou látku. Ta je taky prázdná, nijak upravená, nemá tajné kapsy ani z jedné strany. Kouzelník podrobně a dlouho předvádí, že ta látka je zcela nevinná. Provede ve vzduchu několik magických gest a přehodí si látku přes ruku. Vypadá to, jako by něco pod tou látkou vyčaroval.
Přehazuje ji přes stolek a odhalí velkou skleněnou misku, akvárium i se zlatými karasy. Paráda. Jak se kouzelníkovi podařilo vyčarovat akvárium se zlatými rybkami jen tak z ničeho právě tak, jak to kdysi udělal Houdini? Kouzelník nám ukazuje, že na látce není nic neobvyklého a skutečně není. Když si ji přehodí přes ruku, zdá se, že pod ní vyčaroval akvárium, ale není to tak. Z tohoto úhlu vidíme, že si látku pouze přehodil přes ruku a jen předstírá, že něco vyčaroval. Ale pokud není akvárium pod tou látkou, tak odkud se vzalo? Tajemství je přímo ve stolku. Kulatý ubrus zakrývá akvárium. Zatímco zepředu vypadá jako prázdný stolek, zezadu vidíme, že akvárium je schované uvnitř falešného ubrusu. Když vidíme stolek poprvé, nenapadne nás, že je na něm něco zvláštního. Kouzelník rychle odpoutá naši pozornost od stolku a zaujme nás látkou. Ale tenhle stolek obsahuje ještě jedno tajemství. Pod akváriem je duplikát ubrusu, který je vytažený a zajištěný provázkem. Jednoduše se za něj zatáhne a ubrus je vytažen nahoru. Provázek drží na místě těžké akvárium. Zhora vidíme provázek skrz akvárium. Potom je falešný ubrus přehozen přes akvárium, čímž je zakryto spolu s dalším ubrusem a provázkem, který ho zatím drží vytažený. Když kouzelník zakryje látkou stůl, ve skutečnosti zvedne akvárium, uvolní provázek a spodní ubrus. Stáhne falešný ubrus a odhalí akvárium. Vzhledem k tomu, že původně skrytý ubrus je spuštěn ze stolu ve stejné délce, jakou má falešný ubrus, který zakrýval akvárium, zdá se, že stůl se nezměnil. Vidíte? Stejně velký stůl, ale jak se kouzelník zbaví falešného ubrusu? Zezadu ho jednoduše strčí pod velkou černou látku a pak ho hází na zem. Publikum se ani nenamáhá podívat. Překvapení se zlatými rybičkami, jak to dělával Houdini. Dále uvidíte neuvěřitelnou iluzi, kterou předváděli pouliční kouzelníci v televizi. Obvykle si vyberou někoho z davu, ale náš kouzelník bude spolupracovat s asistentkou. Nemám mu to za zlé. Zřejmě si takovou výzvu zaslouží. Ukáže běžný balíček hracích karet a rozloží je před dívkou. Potom je zase složí a řekne jí, že si má vybrat libovolnou kartu tak, že řekne stop, kdykoliv bude chtít, zatímco s nimi bude manipulovat stop. To je její vybraná karta, křížový král pro tuto královnu krásy. Když si kouzelník zacloní oči, umístí kartu zpět do balíčku, zamíchá karty tak, že jakákoliv šance na nalezení karty je beznadějná. Hodí balíček na pevné okno ze zrcadlového skla. Jako zázrakem přilne jedna karta ke sklu. Podívejte se na ní, křížový král. Ale počkat, je na opačné straně skla. Nejenže našel její kartu, ale ještě ji nechal projít zavřeným oknem. Kouzelník vstoupí do místnosti a sejme kartu z vnitřní strany okna. Neuvěřitelný trik. Přesně takový, jaký pouliční kouzelníci potřebují, aby získali důvěru dívek, jako je tahle. Musím se dozvědět jeho tajemství. Jak tedy kouzelník přímo před zraky divačky nechá projít vybranou kartu oknem ze zrcadlového skla? Kouzelník ukáže dobrovolnici balíček karet a požádá ji, aby si vybrala libovolnou kartu. První tajemství je v tom, že se vůbec nejedná o náhodnou volbu. Než trik začal, kouzelník odstřihl vršek jedné karty. Tahle karta bude jeho značkou. Protože je teď o pár centimetrů kratší než ostatní karty, bude snadné ji najít. Umístí tuto kartu přímo před tu, kterou chce, aby si dívka vybrala. V tomto případě je to křížový král.
Když před dobrovolnicí manipuluje kartami, kratší karta mu umožní zastavit se u krále. Vidíte? Místo, které vytvořila kratší karta, automaticky zastaví míchání u jeho předem zvoleného křížového krále. Jednoduchý a naprosto ověřený způsob, jak vnutit kartu dobrovolníkovi. Teď víme, že dívce křížového krále vnutil, ale jak donutí kartu projít skleněným oknem? Přimět dívku, aby si vybrala jím zvolenou kartu, v tom je první tajemství, tady je další. Než trik začal, pořídil si kouzelník další kartu s křížovým králem. Jedna karta byla umístěna za zkrácenou kartu. Druhou dostala asistentka, která odešla, aby ji schovala na druhé straně okna ze zrcadlového skla. Tady je asistentka a tady vidíte, jak se schovává. Dalším tajemstvím je malý kelímek s průhledným voskem. Malá kulička vosku funguje jako lepidlo, které přilepí kartu lícovou stranou ke sklu. Když dobrovolnice umístí vybranou kartu zpátky do balíčku, kouzelník se snaží na několik vteřin odpoutat její pozornost. To je ta chvíle, kdy schovaná asistentka vezme duplikát karty a přilepí ji voskem na okno. Potom kouzelník hodí balíček karet přesně na místo, kde je asistentkou přilepená karta. Zezadu vidíme, že je karta na svém místě dlouho předtím, než kouzelník odhodí balíček. Z tohoto úhlu vidíme načasování asistentčiny akce a jak kouzelník upoutává pozornost dobrovolnice, aby se dívala na něj, dokud karty nezasáhnou sklo. Teď kouzelník předvede další klasickou iluzi, která okouzlovala publikum už od roku 1902. K jejímu předvedení bude potřebovat pomoc sportovních asistentek. Tady je jedna z nich. Jako vždy je snaživá. Tady jsou další, neméně snaživé. Pohled na ně je také celkem potěšující. Kouzelník očaruje asistentku, která se ihned připravuje k akci. Další asistentky odstraní látku z nízké lavice, aby si na ní mohla sednout. Zvednou látku, když si na ní lehá. Přikryjí ji a jsou připraveny dále pomáhat, zatímco kouzelník pokračuje v čarování. Sledujte. Dívka se vznáší z lavice. Výš a výš, vznáší se ve vzduchu. Kouzelník mává rukama pod ní, aby dokázal, že ji nic nedrží. Uchopí látku, stáhne ji a dívka je pryč. Z ničeho nic zmizela kouzlem. Teď víte, proč je tato iluze klasikou magie. Jak to tedy kouzelník udělal, že asistentka stoupá vzhůru do vzduchu a pak zmizí beze stop? Když asistentka vejde, kouzelník ji očaruje, aby zaujala pozici na lavici. Samozřejmě to není kouzlo ani obyčejná lavice. Vrchní část lavice není celá pevná. Pod jejím povrchem je šikovně ukrytá skrýž, maskovaná dvěma pruhy pružné tkaniny, které splývají se zbývajícím povrchem. Skrýž je dostatečně velká, aby se do ní asistentka pohodlně vešla. Vidíme, jak si sedne na lavici a potom další asistentky zvednou látku. Jakmile je zakrytá a diváci ji nemohou vidět, asistentka obratem vklouzne do tajného úkrytu a narovná pruhy tkaniny. Zhora vidíme, jak hbitě se dostane do skrýše. Ale jestliže je ukrytá v lavici, jak je možné, že to vypadá, že je stále ještě na lavici zakrytá látkou? Za stolem je ukrytá figurína z jemného drátu, tělo, které je vytvarováno, jako kdyby tam ležela dívka. Drátěná figurína zaujme místo asistentky a je nemožné záměnu poznat, když je přikrytá látkou. Tenká černá táhla jsou připevněna k hlavě figuríny a k nohám. Vedou přes kladku ukrytou v krovu a dolů k další asistentce, ta se skrývá za scénou. Pěkné. Když je látka vyzvednuta, asistentka vstoupí do lavice a dívka za scénou pohne provazem. Ten zvedne figurínu, která zaujme místo asistentky, takže jsme přesvědčeni, že tam ještě leží.
Když je figurína zakrytá látkou, nikdo na ten trik nepřijde. Kouzelník předstírá, že asistentku zvedá, ale je to figurína pod látkou, která je tažena vzhůru tenkými černými táhly. Dokonce i z tohoto úhlu ze zákulisí je obtížné táhla zahlédnout. Zhora vidíme, jak zvedají figurínu. Ale když je figurína přidržena táhly, jaký kouzelník nechá zmizet? Když látku stáhne, je figurína vyzdvižena výš do vzduchu. Pečlivé načasování, osvětlení a pohybu kamery se postará o to, že tělo není vidět. Z tohoto úhlu vidíme, jak se pohybuje. Způsobit vznášení dívky a pak ji nechat zmizet je jednoduché, když znáte jeho tajemství. Dále vyčaruje kouzelník několik krasavic. A pak se pokusí vyzvat na souboj smrt a překonat světový rekord, aniž by skončil ve vodní hrobce. Neuvěříte, jak se to dělá. Kouzelník potřebuje prázdný podstavec. Jak vidíme, nic není za ním, nad ním ani pod ním. Z nějakého důvodu jsou tyto triky vždycky zajímavější, když jsou poblíž asistentky. V tomto případě si musíme vystačit s tím, co tu máme, pokud si kouzelník nevypomůže kouzlem. Pozve asistenty, aby zvedli kus látky nad podstavec. Uvidíme, co nastane. Několik magických gest a přikáže, aby látka byla spuštěna. A je to. Tak na tohle jsme čekali. Fešanda, konečně způsob, jak tohle pochmurné skladiště prozářit. Látka se vrací zpět nahoru, možná se pokusí o druhou. Za chvilku zjistíme, jestli umí čarovat. Umí. Tenhle trik opravdu dokáže zvýšit sledovanost. A tady je detailní záběr na dívku pro jistotu, že je skutečná. Kdyby nebyla, mohla by udělat tohle? Je dobrý, ale nechci ho přechválit. Látka jde zase nahoru. Uvidíme, jestli kouzlo zopakuje i po třetí. Ještě je třeba pár magických gest a je tu. Třetí kouzlo a třetí kráska bez nesnází. Stačí postavit ženu na piedestal. Výsledky jsou úžasné. Jak kouzelník vyčaroval tři ženy jakoby ze vzduchu a postavil je na piedestal. Tajemstvím je, že toho dosáhne s velkou pomocí přátel. Pod jevištěm manipuluje malá armáda mužů složitým systémem táhel, díky kterému se může tenhle důmyslný trik zrealizovat. V okamžiku, kdy se zvedne látka, tým manipulantů se pustí do práce. Ručně ovládaný výtah vyzvedne ženu skrz šachtu dříkem až na vrchol podstavce. Ale zdá se, že je podstavec úzký. Obsahuje ještě jedno tajemství. Ukrytý kulisák uvolní mechanismus, který podstavec roztáhne a umožní dívce, aby se jim protáhla. Prohlédněte si ten profil. Zepředu vypadá podstavec jako kruhový, ale ze strany vidíte, jak se jeho šířka třikrát zvětší. Když je roztažen, dívky jsou protaženy až nahoru. Stoupají vzhůru bokem k látce a obecenstvu. Když jsou nahoře, otočí se tváří k publiku a nohou skopnou dolů tajný panel několik vteřin předtím, než je látka spuštěna. Když je první dívka sundávána z podstavce, vstupuje už pod jevištěm druhá dívka do úzkého výtahu. Když je látka opět zdvižena, asistentka vstane a je připravena na rychlou jízdu. Dva statní kulisáci se chopí ocelové tyče, připevněné k tažným lanům a lehnou si na záda na zem. Lana vedou skrz kladkový systém, který zvedá výtah a vytáhnou dívku vzhůru šachtou. Ta rukama otevře tajný panel na vrcholu podstavce a vyklouzne ven. Rychle si stoupne a připraví se na své objevení. Právě včas.
Stejný proces se zopakuje i s poslední asistentkou. Co někteří chlapíci dokážou vymyslet jen proto, aby dostali holku. Kouzelník nám teď ukáže test síly svých duševních kvalit. Nespouštějte oči z té obyčejné lžíce v jeho ruce. Sledujte, jak se na ní soustředí. Jako kouzlem začíná lžíce roztávat a uhýbá se přímo před našima očima. A tady je. Jedna lžíce právě ohnutá bez použití nástrojů a kamerových triků. Je zatím pouze síla myšlenky vítězící nad hmotou. Nebo ne? Použil kouzelník sílu své mysli, aby lžíci ohnul? Dokáže nám, že ji ohnul právě takhle, ani za milion let. Tak především, rukojeť lžíce není připevněná. Když kouzelník ukazuje pevnou lžíci v ruce, ukazuje vlastně jen její horní část, zatímco ohnutou rukojeť zakrývá prsty. Potom vezme identickou volnou rukojeť a přidržuje ji u horní části původní celé lžíce. Spoj zakrývá špičkami prstů. Vypadá to, jako by měl jednu pevnou lžíci, ale tady vidíme, že skutečná rukojeť lžíce už je ohnutá a ukrytá před našimi zraky. Pomalu uvolňuje stisk na spoji, čímž volná rukojeť klouže dolů a zdá se, že se ohýbá. Když bere lžíci z prstů, aby nám ukázal ohyb, opatrně svírá volnou rukojeť ukrytou v levé ruce a upoutá naši pozornost ohnutou lžící v pravé ruce. Ale teď už mu nedovolíme ohýbat pravdu, když známe jeho tajemství. Kouzelník se pokusí ošálit smrt v dramatické zkoušce své nadlidské odolnosti. Stejný experiment byl vysílán v přímém přenosu, když ho předváděl pouliční kouzelník, populární tím, že visí dlouhodobě hlavou dolů, žije pod zemí a předstírá, že se zmrazí do bloku ledu. Kouzelník ukazuje hodiny a časoměřičku. Bude odměřovat minuty, kdy se trvá pod vodou v této obří skleněné nádrži. Jako vždy připomínáme, nezkoušejte tuto ani žádnou jinou iluzi doma. Kouzelník je profesionál a má k dispozici tým diplomovaných bezpečnostních techniků. Aby mohl podat tenhle výkon, uplynulých 6 měsíců trénoval s potápěči námořnictva. Chce se pokusit o vytvoření nového světového rekordu v zadržení dechu pod vodou. Aby to dokázal, naučil se zvětšit kapacitu plic a zpomalit dechovou frekvenci tím, že se uvede do stavu, který je podobný jogínské autohypnóze. Ta mu umožní zůstat pod vodou, aniž by musel lapat po dechu. Stoupá vzhůru k plošině nad horní částí nádrže. Zde jsou připraveny 2 asistentky. Zblízka budou sledovat, zda je vše v pořádku a pokud by bylo ohroženo jeho zdraví nebo život, okamžitě přivolají zdravotníky. Několikrát se zhluboka nadechne a soustředí se na zpomalení srdeční činnosti a rozšíření plic. Skočí do nádrže. Zadržte dech s ním a uvidíme, jak dlouho to vydržíte. Nevynoří se dřív, dokud nevyprší časový limit. Na nohy si navlékl závaží, která ho udrží na dně nádrže, dokud neupadne do hluboké hypnózy. Uvidíme, jak dlouho v téhle pozici vydrží. Ještě držíte dech? Uvědomte si, že nádrž je skutečně naplněná vodou a kouzelník se neukrývá za falešnou skleněnou stěnou. Nebezpečí utopení je reálné. Už uplynula téměř minuta. Kolik z vás už se muselo nadechnout?
Kouzelník pomalu upadá do hypnotického stavu. Uplynula minuta a 30 vteřin. Přeskočíme o minutu kupředu. Kouzelník už vykazuje jisté známky paniky. Je jistě náročné být pod vodou s tou děsivou maskou. Dvě minuty a 45 vteřin. Má ještě někdo z vás zadržený dech? Zdá se, že vypouští vzduchové bublinky pod maskou. Jeho asistentky jsou stále připraveny zasáhnout, kdyby potřeboval první pomoc. Zajímalo by mě, jestli je v pořádku. Uplynula další minuta a kouzelník je pořád pod vodou. Upadá do stále hlubšího tranzu. Z kouzelníkovy masky uniklo několik dalších bublinek. Uvolnil si nohy a vyplul k hladině nádrže v poloze mrtvého muže. Všimněte si, že jeho hlava a obličej jsou dosud pod vodou. Nemá žádnou možnost se nadechnout. Asistentky kontrolují, jestli žije. Jedna se snaží rukou na krku nahmatat puls, druhá má ruku na jeho zádech. Dotykem může sledovat pohyby jeho těla pro případ nějakých náhlých trhnutí nebo kroucení, která by naznačovala křeče. Venku před skladištěm byla postavena mobilní nemocnice pro případ, že by došlo k nejhoršímu. Nahoře asistentky nadále monitorují jeho pohyby kvůli případným signálům zápasu. Zatím nebylo třeba zavolat zdravotníky, kteří jsou připraveni mimo dosah kamery. Neopustil nádrž a nebyly použity žádné kamerové triky. Ale podruhé trochu poskočíme kupředu, abychom ušetřili čas. Kouzelník je v polovině cesty. Už se posunul za značku 9 minut na cestě za rekordem, který má být 18 minut. Stav maximálně ovládaného dýchání a extrémní laxace fungují. Přesto je zde vážné nebezpečí trvalého poškození mozku z nedostatku kyslíku, ale asistentky nevidí žádný důvod vyrušit ho z tranzu a vytáhnout šéfa z vody. Uplynula další minuta, kouzelník nehnul brvou. Doufejme, že to, co vypadá, jako by ve vodě spočívalo mrtvé tělo, nemá žádné hlubší důvody. Starověcí mystici prý byli schopni zadržet dech na celé dny s použitím stejné metody, která se podobá mrtvolné strnulosti, ale staré příběhy mají sklon přehánět. Současný platný světový rekord má hodnotu přes 15 minut. V televizi pouliční kouzelník dosáhl 17 minut. Muž s maskou to chce překonat. Ještě mu zbývá více než 6 minut. Posledních 24 hodin upravoval svůj metabolismus půstem a pobytem v prostředí se zvýšenou koncentrací kyslíku. Tomu pomohlo připravit tělo na tenhle vyčerpávající výkon. Jeho srdce pumpuje téměř neznatelně a udržuje ho v hypnóze bez dechu. Přeskočíme zase o něco kupředu. Má už za sebou 16 minut. Cíl je teď téměř na dosah. Dokáže to? Neodvažuji se zeptat, jestli někdo z vás dokázal zadržet dech na tak dlouho. Sám jsem to vzdal po 5 vteřinách. Jenže mám dokonalou omluvu, platí mi za to, že mluvím o tom, co se tu děje. Ale nepotřebujete mě k tomu, abych vám říkal, že kouzelník se nepohnul, je ponořený a ve stavu hluboké hypnózy. Můžeme se rozhlédnout okolo nádrže. Sedmnáct minut. Už porazil onoho pouličního kouzelníka. Uvidíme, o kolik déle vydrží, jestli z toho ovšem vůbec vyjde zdrav. Sedmnáct
17,5 minuty. Opakuji, že tohle je jeden souvislý záběr, který jsme sestříhali jen z časových důvodů. Už to nevydržím. Uplynulo dalších 30 vteřin. Překonal rekord o celou minutu. Vydrží o 2 minuty déle, ani se nepohne. Možná neví, jak dlouho je pod vodou, nebo už možná přestal dýchat. Osmnáct minut a 45 vteřin. Nikdo nemůže vydržet tak dlouho. A žije. Vytáhněte ho. 18 minut, 51 vteřin. Nový světový rekord. Ale má potíže dostat se na plošinu. Jeho tělo je úplně grogy. Nemá ani sílu vstát. Lapá po dechu, je sotva schopný udržet se na nohou. Zdá se, že asistentky mu nedokážou poskytnout oporu, ale důvodem je skutečnost, že jim předem řekl, že to chce zvládnout sám. Trochu zakolísal. Ale tady je držitel nového Guinnessova rekordu. Pokud to ovšem není trik. Jak to udělal? Je to daleko snazší, než se nám snaží dokázat. První tajemství je chytře ukryté uvnitř tohoto podstavce, na kterém jsou umístěny hodiny. Bomba s kyslíkem. Nemysleli jste si, že by doopravdy dokázal zadržet dech na tak dlouho, že ne? Kouzelník skočí do nádrže a připevní nohy k závažím. Skutečně zadrží dech, ale po chvilce potřebuje pomoc dýchací trubice ukryté pod límcem. Vidíte? Vede kolem krku k ventilu za hlavou. Kouzelníci bez masky používají menší trubice, které nejsou pod vodou za sklem viditelné. Na začátku triku není trubice zapojená. Tak jak se dostane ke kyslíku z bomby? Další tajemství skrývá artistní asistentka. Druhá trubice je ukrytá v její dlani. Je vedena pod jejím kostýmem nahoru podél paže a dolů po zádech. Lstivá sportovkyně. Trubice vede dolů ke kyslíku. Když je dívka na plošině, trubice je pečlivě ukrytá před zraky diváků pod touhle podložkou. Vede skrz mřížky plošiny podél zadní stěny ke dnu skleněné vodní nádrže a po zemi až k bombě. Tam je konečně napojena ke zdroji kyslíku. Když kouzelník vypluje na hladinu v pozici mrtvého muže, signalizuje tím asistentkám, že mu dochází vzduch. To je okamžik, kdy dívka tajně připojí svoji trubici k té, kterou má kouzelník ukrytou pod límcem. Když je připojena, asistentka, která se stará o hodiny, tajně sáhne dolů a pustí kyslík, čímž kouzelníkovi umožní dýchat pod vodou. Teď už mu stačí jen ležet ve vodě obličejem dolů a normálně dýchat. Když se blíží čas potřebný k dosažení rekordu, dívka u bomby vypne přívod vzduchu a vyšle tak kouzelníkovi signál, že je čas vynořit se z vody. Diváci se domnívají, že mu asistentky rychle pomáhají z nádrže, ale z tohoto úhlu vidíme, že než mu podá ruku, odpojuje dívka ukrytou dýchací trubici. Kouzelník vyleze z vody a sehraje trochu dramatického boje. Jeho herecký výkon nás přesvědčí, že po své strašlivé zkoušce lapá po dechu.
Příště se kouzelník s maskou vrátí, aby odhalil další z největších tajemství magie. Na české verzi spolupracovali Petr Zvoníček, Ladislava Kosová, Martin Paleček, Pavel Rýnský, Zdeněk Hrubý, Ivan Vaňous, Zuzana Trimlová, Dušan Jurčík, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Tomáš Pechoušek. Česká televize 2010.